Vysoká spotřeba vody a zbytečné plítvání. Zatuhlé ovládací rukojeti. Hlasitý šum při proudění vody. Škody způsobené vytopením kvůli vnitřnímu pnutí materiálu, pokud je zpracován výrobními procesy s nedostatečnou kvalitou. Nebo nebezpečí kontaminace dětské výživy z důvodu příliš vysokého obsahu niklu a olova v pitné vodě. To všechno mohou být následky v případech, kdy se spolehnete na rohové ventily nízké kvality. Jako přední evropský výrobce s více než 500 miliony kusů na instalovaných řešení představuje firma Shell zásadní rozdíl, a to již přes 65 let. Proč tomu tak je? Zde představujeme pět hlavních výhod pro volbu originálu Made in Germany. Za prvé, nízká spotřeba vody a dlouhá životnost. Rohové ventily Shell nejenže splňují všechny normy, ale navíc šetří až 40% spotřeby vody. Díky mnohým chytrým řešením ventily vydrží po generace. Například těsnění dvojitým O kroužkem a takzvané tukové pouzdro, které zaručuje lehký chod mosazného vřetene po desetiletí. A to i v případě vody s vysokým obsahem vápníku a možností tvorby vodního kamene. Bezpečnou ochranu před nechtěným vytočením vřetene zajišťuje jeho pevná montáž do těla ventilu a jištění kovovým kroužkem. Navíc rohové ventily Shell jsou při výrobním procesu zpracovány s minimálním pnutím materiálu. Výsledkem je vyloučení nebezpečí nákladných škod z důvodu prasknutí těla ventilu. Za druhé, maximální hygiena ve styku s pitnou vodou. Firma Shell používá výhradně materiály vhodné pro styk s pitnou vodou, a to podle příslušných norem a nařízení. Může ohrozit olovo nebo nikl pitnou vodu kvůli nekvalitnímu sazi? U Shellu v žádném případě. Firma Shell nabízí velmi speciální řešení, například rohové ventily pro zkušební odběr při kontrole pitné vody a jako ochranu před bakteriemi legionely. Nebo aktuální inovace High Twin, první řešení na světě proti usazování vody v rozvodech a její cirkulaci až k armatuře. Za třetí, jednoduchá montáž, ovládání i údržba. Rohové ventily Shell jsou prakticky bezúdržbové a velmi snadno se montují i nastavují. Mají zdrsněný připojovací závit již z výroby, který zabraňuje sklouznutí těsnících materiálů? Nebo samotěsnící připojovací závit ASAC Easy, díky kterému není potřeba vůbec těsnící materiál používat? Bezpečné a rychlé spojení s armaturou umožňuje konické svěrné šroubení s místem pro případné vyrovnání délky. Rohové ventily šel se dají velmi lehce ovládat, Díky ergonomické rukojeti komfort s funkcí plynulého uzavírání, které umožňuje jemné nastavení poměru mezi teplou a studenou vodou. Díky tomu se neplítvá teplou vodou a nezatěžuje se životní prostředí oxidem uhličitým. A stejně tak praktické je čištění nebo výměna filtru v rohovém ventilu s filtrem. Přitom se nemusí ani centrálně zavírat voda, ani používat nářadí. Za čtvrté, design, který osloví. Rohové ventily Shell nabízejí navíc něco pro oko. Pro každý interiér lze vybrat vždy vhodný výrobek. Za páté nesrovnatelná šíře sortimentu ventilů. A jde o designové rohové ventily nebo ventily s filtrem, se zpětnou klapkou pro zkušební odběr a tak dále a tak dále. Firma Shell má vždy k dispozici zaručeně vhodné řešení. V otázce rohových ventilů se proto s důvěrou obracejte na jediný originál, stejně jako na know-how i na zkušenosti předního evropského výrobce špičkové kvality. Shell. Odpovědnost za zdraví.